Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Otcova a společenství Ducha Svatého, ať je s vámi se všemi. Dnes chceme slavit dnešní památku poslední večeře našeho Pána a chceme si znovu i v této době připomenout ty chvíle, kdy Pán má naplnit své poslání a začíná tím, že se svými věrnými apoštoly slaví poslední večer. Víme, že mezi nimi je ještě stále ten, který ho má zradit, Judáš Iškariot. Ale Ježíš přijímá i tuto jeho pozici a dává mu příležitost, aby on naplnil to, co naplnit má, aby Ježíš dokonal své pozemské dílo a položil svůj život jako oběť za kříž každého člověka. Právě proto k této mši svaté přistupujeme se zvláštní vděčností. S vděčností za to, že Pán, který se připravil odejít z tohoto světa, zemřít za naše hříchy, nám tam mimo jiného zanechává trvalou památku na svou přítomnost. Při této večeři je ustavena Eucharistie, čili ten moment, kdy při mši svaté nám připomíná proměnění chleba a vína, tuto událost, kdy si uvědomujeme, že Pán vstupuje do našeho života stále znovu a znovu zcela novým a neopakovatelným způsobem, aby se dotýkal našich ran, aby nás léčil a aby nás posiloval v naší slabosti. Svěřme se proto takto do rukou našeho Pána, otevřme mu své srdce a prosme ho, aby se stal i dnes tím, kdo léčí, kdo uzdravuje, kdo odpouští a dává sílu k novému začátku. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.
Čtení z druhé knihy Mojžíšovy. Hospodin řekl Mojžíšovi a Áronovi v egyptské zemi. Tento měsíc bude pro vás začátkem měsíců. Bude to pro vás první měsíc v roce. Řekněte celému společenství Izraele. 10. dne tohoto měsíce, ať si každý opatří beránka pro rodinu, jehně pro dům. Jestliže však je rodina tak malá, že beránka s ní nestačí, ať si vezme ze sousedství, které je tomu domu nejbližší, tolik osob do počtu, kolik stačí beránka sníst. Beránek ať je bezvadný, ve stáří jednoho roku sameček. Můžete ho vzít z jehňat nebo kůzlat. Uchováte ho až do 14. dne tohoto měsíce, kdy ho k večeru zabije celé zhromážděné společenství Izraele. Pak ať vezmou trochu jeho krve a pomažou jí obě veřeje i příční trám nad nimi v domech, kde ho budou jíst. Ať jedí maso tu noc, ať ho jedí pečené na ohni s nekvašenými chleby a hořkými bylinami. Budete ho jíst takto, mějte přepásaná bedra, obuv na nohu a hůl v ruce a jeste ve spěchu. Neboť je to Hospodinova pascha, přejítí. Oné noci přijdu egyptskou zemí a pobiju všechno prvorozené v egyptské zemi, jak u lidí, tak u dobytka. Nad všemi egyptskými bohy vykonám soud, já Hospodin. Pro vás však bude krev beránka sloužit jako znamení na domech, že tam přebýváte. Když uvidím krev, přejdu vás a tak uniknete ničící ráně, až budu zabíjet po egyptské zemi. Tento den si uchováte jako památný a budete ho slavit jako Hospodinův svátek. Budete ho slavit po všechna svá pokolení jako ustanovení věčné. Slyšeli jsme slovo Boží. Podobně vzal po večeři i kalich a řekl, tento kalich
je nová smlouva, potvrzená mou krví. Kdykoliv z něho budete pít, čiňte to na mou památku. Kdykoliv totiž jíte tento chléb a pijete z tohoto kalicha, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Slyšeli jsme slovo Boží. Bylo to při večeři, ďábel již Jidáši Iškariotskému vnukl myšlenku, aby ho zradil. Ježíš věděl, že mu dal Otec všechno do rukou a že vyšel od Boha a vrací se k Bohu. Proto od večeře vstal, odložil svrchní šaty a uvázal si kolem pasu lněnou zástěru. Potom nalil vodu do umývadla a začal učeníkům umývat nohy a utírat jim je zástěrou, kterou měl uvázanou kolem pasu. Tak přišel k Šimonu Petrovi, ten mu řekl, pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš mu odpověděl, co já dělám, tomu ty nyní nemůžeš porozumět, pochopíš to však později. Petr mu řekl, nohy mi nebudeš umývat nikdy. Ježíš mu odpověděl, jestliže tě neumí, nebudeš mít se mnou chuť. Šimon Petr mu řekl, pane, tak mi umí nejen nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu odpověděl, kdo se vykoupal, potřebuje si umýt jen nohy a je čistý celý. I vy jste čistí, ale ne všichni. Věděl totiž, kdo ho zradí, proto řekl, ne všichni jste čistí. Když jim tedy umyl nohy, zase si na sebe vzal šaty, zaujal místo u stolu a řekl jim, chápete, co jsem vám udělal. Vy mě nazýváte mistrem a pánem, a to právem to skutečný jsem. Jestliže jsem vám tedy umyl nohy já, pán a mistr, máte také vy jeden druhému umývat nohy. Dal jsem vám příklad, jak jsem já udělal vám, tak máte dělat i vy. Slyšeli jsme slovo Boží. Takže když čteme dnešní evangelium, tak bychom mohli nabít dojmu, že Ježíš připravuje apoštoly na službu lazebníků, kteří budou koupat své podřízené a umývat je. Ale Ježíš Kristus, když dělá tento úkon, tak ho dělá symbolicky. V židovském národě bylo zvykem, že když někdo přišel do nějakého domu na návštěvu, tak právě proto, že se cestou ušpinil, čili měl zaprášené nohy, tak se mu podával lavor, ve kterém si tyto nohy mohl umýt, aby se takto symbolicky očistil. A Ježíš přebírá tuto iniciativu a svým učeníkům umývá nohy právě proto, aby jim ukázal ducha služby, kterou by měli převzít. On říká, já jsem váš pán a mistr. Jsem skutečně tím, kým mě nazýváte. A když dělám to, co dělám, tak vám ukazuji, jak se máte chovat i vy jeden druhé. Mezi vámi nemá být duch touhy po tom, kdo je z vás první, kdo bude výš postaven v rámci vašeho společenství.
ale má mezi námi být duch lásky, která vede službě těm druhým. A to je to, co nás učí právě dnešní evangelium, dnešní svátek, poslední večeře Páně. My si uvědomujeme, že Ježíš přichází na tento svět jako spasitel světa, jako ten, který má veškerou moc na nebi i na zemi, ale tuto moc nepoužívá, tak jak to dělají mnohé vlády k tomu, aby omezil a zotročil člověka, ale dělá to k tomu, aby zlepšil jeho postavení a jeho život. Touto mocí slouží člověku k tomu, aby mohl být osvobozen od hříchu, aby mohl stále znovu začínat, aby mohl být novým stvořením díky tomu, co se má zanedlouho odehrát, protože víme, že pro Ježíše je poslední večeře skutečně oním posledním svobodným večerem, který prožívá. A pak už nastupuje to Ježíšovo postupné odcházení z tohoto světa, které je podložené velkým utrpením, které přináší právě proto, že se lidé vzdálili od Boha. Když slyšíme, co Ježíš ještě ustanovuje při poslední večeři, tak si uvědomujeme, jak velmi Ježíšovi záleželo na těch, které mu Otec dal. Miloval svoje, kteří byli ve světě. Proto jim projevil lásku až do krajnosti. To je úvodní slovo k tomu, co jsme dneska slyšeli v evangeliu svatého Jana. A ta láska pokračuje potom i při oné poslední večeři, kdy Ježíš láme chléb a říká, toto je moje tělo, a později bere kalich s vínem, podává jim to a říká, toto je krev nové a věčné smlouvy, to konejte na mou památku, neboť toto je krev, která se prolévá za vás a za naše hříchy. To si připomínáme při každé mši svaté. Při každé mši svaté si připomínáme právě to, že Ježíš Kristus sice odchází z tohoto světa, ale zůstává tady trvale s námi právě v tajemství Eucharistie, v tajemství proměněného chleba a vína, kdy chce vstoupit do života každého člověka. Zůstává tady ale i jinak, protože on sám říká, kde jsou dva nebo tři shromáždění ve jménu mém, tam jsem já sám uprostřed nich. A tak doba, kterou prožíváme, je výjimečnou příležitostí k tomu, abychom udělali tuto zkušenost, zkušenost s Bohem, který chce vstupovat do našich společenství. Chce vstupovat do našich rodin, chce vstupovat všude tam, kde jsme shromážděni v jeho jménu, a chce být opět tím, který přišel, aby dal člověku sílu, aby byl tím, kdo mu pomáhá, kdo uzdravuje, kdo posiluje, kdo vlévá naději do lidské beznaděje a strachu. A tak si vyprosme na začátku tohoto velikonočního třídení, které je před námi, odvahu právě k tomu, abychom udělali zkušenost s Pánem, ale především odvahu k tomu, abychom Pána nechali vstoupit do svého života a abychom ho dokázali přijmout jako toho, který je stále s námi. Abychom se mu naučili důvěřovat, abychom ho nechali konat zázraky v tomto světě, protože tento svět tyto zázraky velmi potřebuje. Tento svět potřebuje ten největší zázrak, který mu schází, a to je zázrak proměny lidského srdce, která jsou často skamenělá, jsou zatvrzelá, jsou příliš zahleděná do lidského umu, do toho, co je stvořené, a zapomínají proto stvořené na svého stvořitele. Tak prosme, aby svět objevil svého stvořitele, aby mu dal příležitost opět vstoupit do lidského života, aby on sám zvítězil tam, kde my velmi dobře víme, že bez něho obstát nedokážeme. Obraťme se nyní na našeho Pána a Spasitele v modlitbě církve a prosme. Pane Ježíši Kriste, náš Spasiteli a Vykupiteli, který se vydáváš do krajnosti za spásu každého z nás,
přijmi prosby, které ti s vírou předkládám. Pane Ježíši, dej, aby tvá církev slavením této památky vzdávala čest a slávu Bohu nejvýš svatému. Prosím tě, nesvíš. Aby oběť tého díku vzdání se stala záchranou pro celý svět. Aby všichni, kdo hladoví a žízní po věčném životě, našli v nejsvětější svátosti sílu k plnění svých povinností. Aby všichni lidé byli často přítomní v slavení Eucharistie a tak posilňovali život celé farnosti. Aby tě děti a mládež toužebně přijímali a dovedli se pro tebe obětovat. Prosíme tě, Pane, za všechny nemocné. Dej jim dle své vůle účast na svém kříži, pomoz jim ho nést a doved je do zdraví podle toho, jak ty máš ve svém rozhodnutí plán s jejich životem. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, také za všechny, kdo nemocné ošetřují, kteří jsou vystaveni obrovskému vypětí a nebezpečí. Dávej jim sílu k této službě a chraň je před každou nákazou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, také na úmysl této mše svaté, kterou obětujeme za zemřelé Miroslava Nováka, syna sourozence oboje rodiče a živou rodinu Novákovu a Vysloužilovu. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi také úmysly ukryté v našich srdcích a naplň z nich to, co prospěje naší spáse a přispěje k tvé slavě. Prosíme tě, vyslyš nás. Dobrotivý Ježíši, Beránku Boží, obětuješ se v Eucharistii za hříchy celého světa. Dej nám milost, abychom se horlivě zúčastňovali mše svaté a její účinky prožívali zde i na věčnosti skrze tebe, našeho Pána, neboť ty s Bohem Otcem v jednotě Ducha Svatého žiješ a kraluješ Bůh po všechny věky věků. Amen. Našeho Pána. Amen.
důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je náš kněz pravý a věčný, za naši spásu obětoval sám sebe. Jednou pro vždy vykonal oběť a přikázal nám slavit její památku, aby jeho tělo bylo chlebem našeho života a kalich jeho krve byl odpuštěním našich hříchů. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Vzal při hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dal ho svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal kalich s vínem, pronesl modlitbu chvály a díků, dal ho svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Dobrý Otče, slavíme památku Krista, tvého Syna a našeho Spasitele. Ty jsi ho utrpením a smrtí přivedl k slávě vzkříšení a posadil po své pravici. Hlásáme toto dílo tvé lásky, dokud on nepřijde ve slávě, a klademe před tebe chléb života a kalich požehnání. Shlédni, milosrdný Otče, na oběť své církve, je to velikonoční oběť, ve které Ježíš Kristus vydává své
Milosrdný Bože, dej nám ducha lásky, ať se účastní na tomto stole, stáváme živými údy Kristova těla. Obnovuj světlem evangelia církev na celém světě, naší olomoucké diecézi i naší církevní obci. Upevňuj pouto lásky mezi věřícími a pastýři svého lidu v jednotě s naším papežem Františkem, jeho předchůdcem Benediktem, naším biskupem Janem a jeho pomocnými biskupy Josefem a Antonínem, emeritním biskupem Josefem a mistrem Frankem a celým sborem biskupů, kněží a jáhů. Jen v tomto světě zraněné nesvorností je tvůj lid zářivým znamením pokoje a jednoty. Pamatuj na naše bratry a sestry, kteří zesnuli v Kristově pokoji, i na všechny zemřelé vždyť jejich víru zvláště sám. Dej, aby se radovali, že tě vidí tváří v tvář a ve vzkříšení daruj plnost života. Až skončí naše pozemské putování, přiveď nás do věčného domova, kde tě s blahoslavenou Bohorodičkou Pannou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s apoštoly a mučedníky, se svatou Máří Magdalénou, svatým Gunhardem, svatou Alžbětou, svatým Janem Nepomuckým, blahoslaveným Karlem a se všemi svatými budeme navěky chválit a oslavovat skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věrů. Pan Ježíš řekl, proste a bude vám dát. S důvěrou v toto jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci, jak nás on sám naučil. Otče náš, jen si na nebeský, posvěd se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď budeme králi, jako nebeský, tak i na zemi. Chléb náš každější, dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplním pokojem a veď jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Oh, Lord,
blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránka. Pane, zasloužíš si, aby si ke mně přišel, ale řekni mě slovo, a vše bude uzdraveno. Začíná velikonoční triduum a v tomto příjmení budeme slavit
jednotlivé dny, ať už je to Velký pátek, který si pravoslavíme v 5 hodin, anebo Vigilie Bílé soboty, kterou budeme také slavit v 5 hodin ve stále nových podmínkách, kdy nemůžeme být shromážděni fyzicky celá farnost, ale alespoň prostřednictvím přenosů se můžeme zapojit do oslavy těchto velkých tajemství, které prožíváme. Zítra po obřadech Velkého pátku bude příležitost k adoraci u Božího hrobu, stejně tak na Bílou sobotu, ale v duchu těch podmínek, které máme, čili je potřeba tady být po jednom, to znamená, aby se tady netvořil nějaký zvuk lidí. A zítra po obřadech, pokud zde někdo bude, tak je možnost přistoupení k Eucharistii, popřípadě individuální svátosti.